proč nespíš? Seru na to. Na co? Na všechno. Jsi dobrý v tom, co děláš, tak se pořád nepodceňuj. Jdem spát. Už je skoro ráno. A dokdy to teda musíš dokončit? Už to mělo být hotový minulý týden. Vlastně zbývá Danovi dodat jenom tu závěrečnou část, ale nějak se nedaří. Ale tak já se nebudu zlobit, když to dneska večer zrušíme. Ale vůbec ne. Jenom co to tady dokončíme, já skočím domů a vlítnu na to. Do večera času dost. Už zbývá jenom takový ornamenty. Ahoj. Akorát jen jsem už skoro u tebe, ale... Čau, není tady Richard? Ahoj, není. Vůbec se mu nedá dovolat, nevíš, kde by mohl být. Od včerejška o něm nic nevím. Děje se něco? No. Měli jsme se sejít. Měl mi přinést hotovou věc a dneska odpoledne první zkouška s orchestrem. Tak já jdu k němu. Thank you.
on je nevyzpytatelný. My jsme si jednou hráli, tam u nás na severu v jedný takový opuštěný tovární hale na Skovku. Já jsem pikal, nikdo nebude stát nebo nebudu hrát. No a jeho našli až naši za dalších skoro 6 hodin. Flákal se tam po té tovární hale mezi komínama a strojema a vůbec mu nebylo divný, že ho někdo hledá. No, nedostupný. Ráno to ještě vyzvánilo, tak se mu třeba vybila baterka. Přestaň. Já už jsem ti to několikrát říkala. Radši už jdi. Pamatuj si, že on už jiný nebude. Ne, prosím tě, přines mi aspoň něco. To si děláš srandu, ne? Přece mě tam s nima nemůžeš nechat samotný, jo? Ne, prosím, ve dvě ať seš tady, jo? My už nemáme žádný 2 dny navíc. No ne, ani hovno! Ty si vůbec neuvědomuješ... Kde seš teďko, Richarde? Kde jsi? Richarde? Děkuju. Já taky No, no, no.
Tady křeš! Já jsem vám tady nechtěl nic říct, já jsem jenom myslel, že to nikomu nepatří. To si vykládej někomu jinému. Co tady hledáš? Já se vám strašně omlouvám. Já si tady jenom vezmu svoje věci a já půjdu pryč, slibuju. Koukej odsaď vypadnout. Parkante!
Zase ty? Neměl bys cigaretu? Jsem rád, že už se na mě nezlobíte. Vy tady žijete sám? Proč se ptáš? Jenom tak. Docela bych to bral. Vysmíváš se mi? Ne. To ne, docela by mě to bavilo žít na takovémhle místě. Byl jsem rád, že můžu dělat aspoň vrátnýho. Co bylo horší, že to začala odnášet rodina. Tak jsme se dohodli, že se rozvedem na oko. Odstěhovala se i s klukem. Od té doby je to na hovnu. Žít sám se sebou. Není co závidět. Ahoj. Čau. Co se děje? Kristýna tady není? Ne. A kde je? Nevím. Hele, přestaňte blbnout. Já s ní fakt potřebuji nutně mluvit. Ale ona s tebou ne. Jestli chceš zavolat, tak to máš marný. Nechala mi ho tu. Budu jí teď tady zastupovat, než se vrátí. Ale odkud to já fakt nevím. Mám to. Skvělý. Miluju Kristýnu. Už dlouho. Co jste spolu? Co mi to tady kecáš? Nikdy jsem ti nepřál. Chtěl jsem ti to říct už dávno. Tak pokračuj. Měli jste spolu něco? Ty jsi směšný. Dané, já k tobě vůbec nic necítím. Prosím tě, přestaň doufat, že to bude jinak. Jestli se tady objeví Richard, tak mu řekni, že hlavně ať mě nehledá. Já se mu časem ozvu. Nic víc mi nevzkázala.
Thank you.